Zdravím vás, vítejte na kanále Be Aware. Dneska bych se chtěl s vámi podívat na víkend, na vzkaz pro víkend 9. až 11. května. A protože ty karty mě volají už docela dlouho, já jsem teda neměl čas, já jsem se přesouval. Jsem 700 km od původního místa, tak kdo jako první uhodne, ve které zemi jsem, tak dostane 15-minutový výklad zdarma. Jen tak pro zábavu. A tak už se můžeme jít spolu podívat na ten vzkazík na víkend. Já vezmu královský zlatý tarot a uvidíme, co vám karty chtějí říct. Ještě vám chci srdečně poděkovat, že sledujete videa a že lajkujete a komentujete, dělá mi to velkou radost. No a pojďme na ten vzkazík teda. Doufám, že se máte skvěle. Teď byl, myslím, svátek. Yeah. Tak já nechám na vrchu ty dvě, které vidím. Takže zatím tu máme 3 pentaklů, 7 pentaklů, 5 holí a eso holí. Královna pohárů, 2 pentaklů. To vypadá na nějakou materiální oblast, že bychom se měli zaměřit. Rytíř mečů. Tak ještě jednou. Rytíř pentaklů. A na konci bylo kolo osudu, já ho tu nechám stranou. Pojďme na to. Já tu cítím hodně té materiální oblasti, že pokud jsme na něčem pracovali, třeba jsme byli v nějaké práci dlouho a jakoby nevyplatilo se nám to. Myslím tím, že tam pořád ztrácíme sami sebe, že i když jsme tam dlouho a měli bychom vlastně povýšit na vyšší level, anebo by se to vlastně mělo skládat pro nás, tak vnitřně jsme pořád nešťastní a pořád nám tam něco nesedí. No a přijde mi, že právě teď je nějaký čas, kdy se to bude narovnávat. Kdy vlastně my uchopíme tu svoji vnitřní sílu a odstřihneme to, co nám neslouží. Je nesmírně důležité, abychom odstřihli všechno, co nám neslouží. Ať už se jedná o osoby, o místo, o práci, o zvyky, o myšlenky, o pocity. Všechno, co s námi neladí, tak musíme opustit. Jinak vlastně, protože všechno jsou frekvence a každá frekvence nás ovlivňuje. A pokud nás ovlivňuje negativně, tak my vlastně nemůžeme plně tvořit, protože furt nás tam něco jakoby vnitřně blokuje. Tak pokud můžete, tak všude, kde se necítíte dobře, tak to opuste. I kdyby to mělo znamenat přestěhovat se do jiné země, k jiným energiím a tak, do jiné práce. Protože právě všechno je vibrace, všechno je frekvence a pokud máme v našem okolí někoho, kdo nám furt zasahuje do našeho podvědomí, to znamená, že když on něco řekne, tak nám se to tam začne mydlit v té hlavě a pořád to tam vlastně je, tak my nemůžeme plně tvořit. Pořád jsme ovlivnění tím, co vlastně řekl ten člověk. A je to nesmírně důležité právě proto, aby jsme se mohli dostat k té naší plné síle, aby jsme mohli začít plně tvořit to, co chceme. Jinak jsme vlastně furt v roli oběti a furt stagnujeme a nevíme proč. No, já vám teď říkám proč. Musíme upustit to, co nám neslouží. Vážně vzít ten meč a nelítostně to prostě odstřihnout, protože my můžeme mít ty lidi rádi, můžeme mít to místo, kde žijeme rádi, můžeme mít tu zemi, kde žijeme rádi, ale pokud nás to tam ničí a pokud cítíme, že nás to tam ničí, tak tam nemůžeme setrvávat.
To je, kdybyste se každý den vzali pilulku jedu a doufali, že vás to nezabije. To prostě je úplně stejné. K čemu je oklizený prostor kolem nás, když v nás jsou pořád ty stejné jakoby negativní věci. To je právě třeba totálně odstřihnout, nemít s tím slitování. Můžeme mít soucit s lidmi, ale není to potřeba. Oni si vybrali tu cestu, na které jsou, a teď se nám jenom třeba snaží vnutit tu jejich cestu, ale ta není naše. Vy jste tu pracovali na něčem hodně dlouho a přijde mi, že to je váš potenciál. A vy tím, že se trváváte tam, kde nechcete, tak vlastně on degraduje. Vlastně ty plody padají z toho stromu a nikdo je nezbírá. Tady by to vážně chtělo se přes ty vnitřní boje přenést tam, kde nám to bude vyhovovat. A je lepší to teda dělat postupně. Jako nemyslím tím prostě zabalit kufry a odjet na druhou stranu planety. Myslím tím, když nejste naplnění v práci, tak si ten pocit prohlídnout a zjistit, jak byste to chtěli. Nacítit se na sebe a zjistit vlastně, co udělat dál. Pokud vás to nutí třeba jenom odejít z té práce, ale nevíte, co dál, tak je právě potřeba se zaměřit do sebe a nacítit se na to, co by se vám líbilo. No a tam možná najdete další důvod, proč se necítíte dobře, co je potřeba změnit. Třeba je to právě země. Já například nemůžu být moc dlouho v České republice, protože mě tam ta energie jakoby ubíjí. A to je taky důvod, proč já jsem většinu času pryč. A ona Česká republika je jedna z nejnižších zemí, kde jsou jako nejnižší vibrace. To je prostě známý, je to daný. Způsobuje to jak alkohol, který pije každý druhý. Způsobují to naše vychování, naše nastavení, které máme od dětství, ale tím, že jsem prošel několik zemí, tak vím, že to není jako mustr, že každá země to má vážně jiné. Třeba Německo, když tam pojete do hospody a přijde tam rodina s dětma, tak ty děti třeba začnou skákat po stole, no ale Němci jsou takový, že oni je ani neokřiknou, jim je to úplně jedno. No a třeba v Holandsku, tak tam zase nemají emoce, tam to mají přesný opak jako v naší zemi. Oni tam neobjímají svoje děti, ani nemají slovo obejmout ve slovníku. Prostě jim neukazují lásku a je to všechno víceméně takový výměnný obchod. Ty půjdeš do práce, já umeju nádobí. Ale my tu máme zase tu mentalitu úplně jinak postavenou. My milujeme svoje děti, ale potom, když vyrostou, tak vlastně přestáváme mít rádi. A je to i obráceně. Je to právě proto, že jim dáváme moc lásky, příliš, no ale ve skutečnosti to není láska, to je podmínka. No a tím, že tu na konci vypadlo to kolo osudu a ještě tu vidím ty dva panáky, rytíře mečů a rytíře pentaklů, jak se dívají dozadu, tak mi to přijde, že vy tam hledáte právě ještě nějaké zkušenosti nebo sebevědomí, které si myslíte, že najdete v té minulosti. Jenže takhle to není. Je to tak, že vy musíte vzít ty zkušenosti, které máte teď, alchymizovat ty negativní na pozitivní. To znamená, že když jste trpěli v nějakém vztahu, tak se nezaměřovat na to, že jste tam trpěli, ale najít si v tom právě to ESO toho pokladu, co to pro vás plyne vlastně. I když jste někde byli několik let, kde vám to nevyhovuje, tak je tam hromada dobrých zkušeností, které vás posílily a které je třeba právě vyzdvihnout na světlo. A to nemusíte dělat tím, že se podíváte do minulosti, to stačí, když půjdete dál, půjdete do budoucna a budete používat ty zkušenosti, které odtamtud máte. Tím pádem vy se nebudete utápět v těch pocitech a v těch myšlenkách a pochybnostech, ale budete vlastně tvořit svoji novou budoucnost. Vesmír vám s tím pomůže a vlastně to všechno proběhne bez problému, protože vy nejste uvízlí v minulosti ani ve vzpomínkách, ale tvoříte si tu novou budoucnost svými zkušenostmi a tím, jak se k tomu stavíte v tuto chvíli. Protože když vy se rozhodnete, že se ponoříte teda do vzpomínek a do toho, jak se vám něco nepovedlo, tak to je vlastně vaše rozhodnutí a vy se tím rozhodujete, že nechcete tvořit dál.
Vy jste se rozhodli, já budu oběť a budu zkoumat, co mi jako tady ublížilo. To kolo osudu vám s tím pomůže, pokud se právě budete zaměřovat na budoucnost, na přítomnost a na budoucnost. To, co můžete vytěžit z té minulosti, použijete, takže to použijete, ne takže se tam budete dívat. Jo, to bylo hodně specifické. Já vezmu teda karty Anděle, Bozy a Bohyně a uvidíme, jestli to nějak doplní. To bylo zajímavé. To taky. Tak. Bohyně posvátné moci. Ve své současné situaci byste se měli ujmout vedení. O tom jsme se bavili na začátku. Nacítit se na to, co potřebujete, co chcete. Načerpat to sebevědomí z těch zážitků z minulosti. Podpořit to tou vaší intuicí, co je pro vás správné, abyste to věděli, abyste se za tím rozhodli a šli si za tím novým. Bůh schovívavosti. Všechno je v pořádku. Přestaňte si ubližovat. Prospěla by vám trocha schovívavosti. To je zase tím, jak jsem hovořil o tom, abyste se nekoukali právě do té minulosti, abyste ji použili pro tu novou budoucnost. Jinak to je hodně hluboká karta. Jo. A ještě tu mám Anděl prohlédnutí. Dávejte si pozor na to, co vám říkají druzí. Důvěřujte svým instinktům. To mi to hodně přijde právě nacítit se na tu intuici, protože vy dokážete bezpečně poznat, že to, co vám říkají druzí, třeba není pravda, nebo že se to netýká vás. Ono se to jakoby i hned odrazí v té místnosti. Ono se to i hned odrazí v té energii. Jakoby hned vám přijde na mysl myšlenka, která vyvrací to, co ten člověk řekl. A většinou, když o tom nepřemýšlíte, když poslechnete tu první intuici, tu první myšlenku, tak to je správná. Tak já vezmu ještě jednu runu a uvidíme, jaký vzkaz tu pro vás ještě je. Runa Gebo. To taky právě znamená procitnutí, spojení. Navázání vztahů. Já se teda podívám na přesný význam. Ať vás to demystifikuji. Jo. Znamená to teda dar, výměna, unikátnost, vznešenost, úspěch, porozumění, důvěra, smyslové spojení a dar. A negativní aspekt této karty je nerovnost, nerovnováha, disharmonie, oddělenost, frustrace, nespokojenost, sexuální blokády a neobjevování, jakoby neobjevování nových možností. No. Tím, že jsme vlastně zaseklí v minulosti, tak jsme vlastně v pozici oběti a vlastně my nevyužíváme ten potenciál. My prostě jenom koukáme do minulosti, která neexistuje. A ono vlastně neexistuje ani ta budoucnost, to je oboje dvě, to je jenom naše projekce, protože je vždycky jenom ten moment teď. A to právě hodně lidí si může odblokovat čakry právě při sexu, protože tam je hrozně moc energie, která se nemá kam jakoby přesunout, než skrze čakry a ona je odblokuje. A mě to právě vyprávěla jedna kamarádka, že měla velké vyvrcholení s přítelem a ohromně jí to jakoby, no odblokovalo jí to nějaké sebevědomí a prostě a kořenovou čakru. Ale to bylo o tom, že oni si rozuměli, splynuli spolu a proto se mohlo něco vyléčit.
Tam jako by vůbec nejde jenom o to, že máte s někým sex. Tam je potřeba si dobře vybírat lidi, se kterými chcete sdílet svou energii, protože když jsou dva lidi v páru, ať už dlouhodobě nebo na sex, tak se tam ty energie mísejí a jakoby prohazují. Může se stát, že když jste ve vztahu s ženou a jste muž, takže se vám ty energie úplně přelejou, když ta žena je více mužská. Takže je vážně důležité si vybírat, s kým směňujete svoji energii, protože to je vaše životní energie. Proto je důležité vybírat si, s kým interagujete a kde žijete. Tak se toho nebojte. Já děkuju za takový hezký vzkazík. Kdybyste potřebovali něco, tak všechny informace jsou v popisku videa. Já se na vás budu těšit zase příště a mějte se hezky. Ahoj.